Čubus, tak to lidi, dneska lidi, jsem zase tady. Protože jsem si ještě řekl poslední hru, Game of Train Cheese, nebo Train Cheese. No a my si to zahrajeme a jdeme si to zahrát. Kdo to ještě nezná, tak si to zahrajeme spolu. Bum. Bum, bum. Level 7, já nemůžu. No. Počkejte. Jo, Wi-Fi na zase. Počkejte. Tady jsou pokovaní. Wi-Fi na otravná. Nějaká Wi-Fi na. Zase něco bugla. A už ne. Takže počkej, ten první úkol byl co? Počkej. No. Tak co uděláme nejdřív, no? Mám nápad. Půjdeme na někoho útočit. Půjdeme útočit na tuto. Já nemůžu. Tak jo, nemůžeš, když nemůžeš. Nemůžeš si nesmíš. Zpátky. Jdu tu ty. Takže já počkuji na tyhle ty vlnky. Tak já jdeme, koukám se. Level 1, nič. Haha, dobře mi. A potom půjdeme útočit na tyhle ty. Nemám taky žádný, to je nějaký divný. Do ataku. Šupy. Šupy útočte. Mami, já mám, jestli natáhnu ruku,
to mi tam vypadne. Jo! Počkejte, a můžeme. Sakra, zase. Počkejte, ona se tam celá buga. No. Já tam to dojde. Nemůžeme nám když. Takže, upgradeneme. Upgradeneme. 7 hodiny pozdělám. Tak. No, takže tak. Čekáme. A teď. Bum. Takže. Máme tyhle těch víc. Jo. No. To pro dnešek stačilo. Už pro dnešek stačilo. No, tak ahoj. Ahoj.